Takže zdar starý Rumbec a já vás zdravím dnešního videa. Dneska to máme po dlouhý době. Důvod je skrz to, že jsem vymýšlel co nakreslit, potom jsem dělal návrhy, je to na 9 částí, jeden velký výkres bude. Bude to trvat dlouho, proto nevím na kolik částí to bude, možná na jednu, ale s tím, že to bude hrozně zrychlený. A prostě mě to bude trvat dlouho, je to takový velký plán, co jsem měl na nakreslení. Bude to, jak jsem měl to 5 věcí o mně. Myslím ten obrázek, co jsem kreslil, jako první kreslení to bylo, myslím dokonce tady bude odkaz na něj v té lištičce, tabulce nebo či co to, jak se to nazývá, nevím. Můžete se mrknout a tohle bude vlastně 8 věcí o mně. Konkrétně dlouho jsem se na to připravoval, takže já doufám, že to vyjde podle mých představ. Je to vlastně i o jednu, no uvidíme, jak mě to půjde, doufám, že teda to vyjde dle mých představ. A já si myslím, že se můžeme vrhnout na video. Bude zajímavější, jak to budu točit, jak to kreslím. Nemám svoje tady věci, navíc to já na mobil jsem nikdy neměl stejně, možná jednu. A hned potom jsem je rozbil. To nebudu řešit a já si myslím, že na video se můžeme vrhnout. Předem se omlouvám, pokud se nějaká kamera bude třepat při tom kreslení, protože nemám improvizační stůl, nejsem úplně doma. A já si myslím, že to nějak půjde. A můžeme se na to vrhnout. Užijte si video. Thank you.
stop, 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 stop. Rád bych vám rád řekl k tomuhle něco. Jen tohle mě zabralo 28 plus 8, 36 minut. Nákres 36 minut. Doufám, že se v tom nějak vyznáte. A ano, tohle je pro ty, co to ještě neví, puclíky. A tohle, když spojíte, jen takový, jen tak, takhle, jsem já. Nemyslím jako ty obrázky, myslím to, co to vyznačuje. Bych se chtěl omluvit za to, že jsem zapomněl vůbec zapnout natáčení. Zatím jsem vykresloval a já konkrétně vykreslím určitý ty věci a pozadí si udělám někdy sám pro sebe, protože už jako to video je dlouhý, už to dělám jako by 2 hodiny a snad to bude stačit. Takže já jenom teď dokreslím a to bude asi pro toto video. Thank you.
že jsme na konci videa. Já bych to rád tady ukončil. Nevím, jak moc se vám to bude líbit. Dělal jsem to přes 2 hodiny, když to sečtu všechno. Takže asi tak nějak to vidím. A tamto YouTube samozřejmě můžete dát odběr i like. A asi u dalšího videa. Čau.